No? Proč? Co? A kde to je? Kde to bude ten live event? Jo, tam je ten kruh. Já jsem ještě nepadal do Tomáta, do Shifty, do Flash Factory. My si děláme zase jako popcorn. Takže tomu budu mít popcorn. Hej kamo, já mám krásně pení 40. To je dobrý na to, že je to ale že je to u mě dobrý na to, že je to před live event. Tam mají typek! Hej, to nejde zabíjet! Už nejde zabíjet. Nevím, pojď sem. Sem. Nejde zabíjet. Pojď. Ale to nejde do nekonečna. To nejde do nekonečna, to je na tom to nejhorší. Hej, tak pojď na ty malý ostrovy. Uvidíme. Právě, že já to myslím. Já jsem... Hej! On má copyright, tak jsem ho schodil. Já spadl. Tak kam půjdem? Pojď sem! No já padám dolů. Pojď sem. Hej, pojď sem! Mám nejlepší spot. Tady. Pojď sem. Ono se to doma je. To je hodně nejlepší, to je kámo jeden z nejlepších live eventů. Že jo? Tady můžeš lítat nahoru a dolů. Kde seš? Hej kámo, já letím do prostoru. Kde? Já jsem spíš tady u toho motýla, který mě tady následuje. Butterfly efekt. Hej! To je butterfly efekt, kaka. Hej, furt nejde zabíjet. Hej, pojď do nákupního košíku.
je dead. Druhý náš. Jdi pryč, kámo. Já jsem tady schovaný. Já jsem schovaný v Ludlejku. Jdi pryč. Je tady. Jde? Nevá. To bylo tak krátký. Nejlepší live event byl remix. Tak byl za kravinu.